asi pro fanoušky a možná pro mě nebo pro nás trenéry a pro hráče už trošku míň atraktivní, ale jsem rád, nebo že jste řekl atraktivní, protože si myslím, že dneska to asi byl, nebo určitě byl atraktivní fotbal. Myslím, že jsme začali dobře, jsme se dostávali do šancí. Měli jsme dát první poločas ještě jeden gól a bylo by to asi už rozhodnuté takhle z toho stavu 2-0. Jsme chtěli v poločase navázat na ten první poločas, být koncentrovaní a samozřejmě přidat brzo třetí gól a rozhodnout. A naštěstí jsme ten třetí gól přidali a samozřejmě za mě by to mohlo být hladší a jasnější ta výhra. Za mě určitě bych bral víc 4-0 než 4-2, ale beru pro diváky atraktivní zápas. Myslím, že jsme hráli to, na co jsme se připravovali nebo co jsme chtěli, že nám ty situace nebo ty pasáže vycházely. Pravidelně jsme se dostávali do šancí a říkám, na to proměňování by mělo být lepší. Byli jsme, myslím, klidní, byli jsme trpěliví a když jsme byli vzadu nebo v té rozehrávce i kvalitní, tak jsme se pořád nebo dostávali do těch nebezpečných situací a ohrožovali toho soupeře. Samozřejmě i jsme věděli, že asi Zlín trošičku změní způsob hry a bude chtít hrát víc kombinačně. To se dneska potvrdilo, myslím si, že se o to snažili, proto jsme si počkali, nebo jsme to střídali i ten pres s tím středním blokem, aby jsme si do těch situací, nebo aby jsme je nechali hrát, aby jsme si je vytáhli a chtěli jsme využít Sora s Buchtičem. Myslím si, že jsme mohli využít víc nebo těch situací tam, aby jsme to dohráli s nima. A se nabízelo, ale prostě se hrál poprvé od začátku. Spousta situací je nová pro něho a já i tak si myslím, že ten zápas zvládl slušně. Přiznám se, že jsem z toho měl obavy, ale už ten čas, kdy měl nastoupit od začátku, přišel teďko. Myslím, že teď byla ta ideální doba, kdy ho jsme měli vypustit a ať se ukáže, a jak jsme s ním pracovali a jak se posunul za ty měsíce. Takže jsem rád, že to vyšlo. A samozřejmě asi to srovnání nebo to vyrovnání v tom druhém poločase možná trošičku půjde i za ním, ještě jsem ty situace neviděl, ale samozřejmě defenziva je disciplína, na které budeme muset s ním pracovat hodně. Má super období, pracuje na sobě, pracoval i potom, co jsme vlastně, nebo jsem přišel k tomu týmu a o těch přednostech jsme věděli a tady je prostě čas, to už tady opakuju, už jsem to říkal na té tiskovce jednou tady určitě, že každého ten čas přijde, on ho využil úplně maximálně a od té doby nám pomáhá a zlepšuje se. To je jako obrovské plus. Myslím si, že již třeba v tom posledním zápase na té Spartě ten jeho výkon nebyl ideální, to taky musíme říct, jo, ale tomu týmu pomohl tím gólem a to je obrovsky důležité. To je obrovsky důležité. I přesto, že ten výkon celkově nebyl minule ideální, tak si myslím, že se k tomu se nějak vracím. Samozřejmě k tomu zápasu minule jsme taky byli blízko bodu díky němu. A jo, tak tu kvalitu má, góly dával, ukazuje to na tréninku, že to zakončení má nadstandardní, ale té práce na něm je taky pořád ještě hodně a ještě věřím, že když se zlepší fyzicky, že to manko samozřejmě logicky na něm jde vidět, že když předtím tolik toho nehrál, že ten jeho kondiční stav ještě není úplně asi tak, jak by měl vypadat a až půjde fyzicky nahoru, tak i ty výkony věřím, že budou taky. A samozřejmě i trochu Sor, když ho musím pochválit, že hrál slušně, ale a byl nebezpečný. Ale myslím si, že tam taky zaspal, že taky nese na tom podíl viny. Ještě jsem to neviděl, ten záznam, ale myslím si, že taky určitě ponese nějaký malý podíl té viny na těch gólech, že to jeho dostupování nebo to jeho bránění nebylo ideální ani první poločas. A pak z toho pramenili možná i tady ty dva góly. A samozřejmě možná i podcenění, on možná z Línu to taky zahráli to kvalitně, střela z 16, pěkná. Zlín to udělal dobře, prostě ty dva góly, samozřejmě se tomu dá předejít, ale myslím si, že Zlín to zahrál kvalitně a my jsme odešli něco. My jsme to podcenili, špatně bránili a Zlín to vyřešil taky dobře.